Reklamu, kterou jsem viděla, je to s pánem Čtvrtečkem a je to strašný. Prostě s těma pejskama, jak to bylo, a teď ta poslední ohledně Vodafonu, že jo, to je příšera. Hrůza. Tak nejvíc asi Rajec a z důvodu toho, že tam vlastně byly zvířátka. Tak reklama mě nezasáhla žádná, protože reklamy vypínám, když jdou. Mně asi Vaniš. A proč? Protože to funguje. Nejvíc na prášky. Sleduju reklamu, že abych viděla, jak mám prát. I am from Mallorca and from Spain, and I am see the TV. I don't see TV. Sorry, yes, it's true. I don't like it TV. Tak mně se nejvíc líbí ty reklamy od Oscara, jak jsou tam třeba ty čivavy a tak, protože já mám doma malou čivavu a to je asi tak všechno, no. Tak momentálně asi ten o Oscarovi, nebo... Ahoj, můžu se tě zeptat, jakou máš nejradši reklamu? Jakou? No, tak vzhledem k tomu, že na televizi moc nekoukám, tak asi žádná, ale kterou reklamu nemám ráda, tak je to Vodafone, protože už je to úplně trapný.